prší. Když v New Yorku prší, víte, co to znamená? Ideální čas na shopping. Takže jdem nakupovat. Zastavili jsme v nějakým obchodním centru, taky trošku dál od centra. Skrz lepší ceny a lepší přístupnost. Takže beru tetiny a jdem na to. Mám peněženku, mám vždycky kreditky, takže balu dneska nemá šanci. To bude drahý. Bude hodně dlouhý den. Ten obchod je úplně nechutně obrovský. Jistě vidíte, nakupování je můj koníček. Fakt mě to baví. Mě to taky vůbec nebaví. Dobrý to. Tak co, nějaký shopping? Shopping je boží, ale ještě nekončíme. To první na začátku. Bohužel. V dámský šat na kapou se cítí trošku trapně, že vychází bez kapinky. Já se cítím, že nic nebylo, proto se cítím trapně. Čau. Nedar. Já mám pro pusu. No, tak už končíme. Ujet, jo. No, máme poslední den. Akorát balíme věci, nosím to na auto a máme být v 11 na Manhattanu vyzvedávat rodinku. Zavezeme ji na letiště, asi ještě někde s ní pobudeme, protože letí až někdy odpoledne. A pak už asi razíme konečně na jich. My těšíme domů teda, fakt. Bez čeho Tereska neusne na nočním stolku? Nech to. Bez nože, aby mě mohla terorizovat, jo? Taková jsem chudinka. No, jinak taková zajímavost. Nemáme jednu pokutu, ale už máme druhou dneska, protože jsme zapomněli, že je pondělí. Takže tam máme za dalších 45 dolarů. A to se vyplatí. Jedna pokuta a tady je druhá. No, možná by některý z vás zajímalo, kde jsme tady byli ubytovaní. Byli jsme ubytovaní poprvé v životě přes Airbnb. Normálně preferujeme booking.com, někde ubytování na hotelech, motelech a podobně. Jenomže New York je taková výjimka, obzvlášť teďka takhle v takovouhle sezónu, i když teda v New Yorku je sezóna skoro celý rok, ale tady teďka přes léto obzvlášť. Tak všechny ubytování jsou hrozně drahý. A když už teda je něco za rozumnou cenu, nějaký hotel nebo to, tak je to šíleně daleko od jakýchkoliv prostředků městské hromadné dopravy. Což tady jakoby v New Yorku autem to je jako bez šance, jo. Tady možná třeba v Brooklynu, kde jsme my, nebo v Queens, tady se to ještě dá, ale na Manhattan vůbec. Tak jsme pátrali a našli jsme ubytování přes Airbnb u jednoho takového mladšího kluka, má tady pronajatý obrovský barák. Majitel úplně v pohodě, kamoš, máme tady pěkný pokojíček, máme tady koupelnu, kuchyň, takže v tomhle tom je to pecka. Musíme teda říct, dobrý, ne? Mhm. A máme to asi 3 minutky, tak 3 minutky, ani ne, od metra, fakt to metr máme hned tady naproti... Přes ulici? Přes ulici. A do centra to trvá, já nevím, 30 minut, jako fakt pohodička. Takže... Musíme teda říct, že jako spokojenost, dobrá zkušenost, a myslím si, že přes Airbnb asi to není naposled, takže... Ne? No, vy, kdo ten server neznáte a chtěli byste to zkusit taky, tak tady někde vedle mě bude odkaz s kódem takovým. Když použijete ten kód, tak dostanete 35 dolarů slevu na první pobyt a my taky dostaneme teda 35 dolarů na náš účet jakoby na cestování. Takže nás podpořte a uvidíte pak zase nějaké další vlogy na cestování. No, protože tady byli spokojení, tak dáme dolů tady po tohleto video odkaz na konkrétně tohleto ubytování.
Jsou tady tři patra, na každém patře je záchod a koupelna, nahoře a dole je kuchyň, takže fakt je tady všechno, tady malinký dvoreček, jsou tam židličky, takže fakt jsme tady spokojení. Takže si můžete zabukovat klidně konkrétně tohleto ubytko. A metro je vlastně pak přes ulici, což je v New Yorku nejdůležitější, co potřebujete k dopravě, takže... A hlavně je to za rozumný peníze. A hlavně za rozumný peníze, takže my jsme fakt spokojení, takže doporučujem. Dostali certifikát New Abalu. Dostali certifikát New Abalu, škoda, že z toho New Abalu nemá nějaký peníze. No, tak dobalíme se a vyrážíme. No, jinak mnohem lepší než ty naše keci bude vám to ukázat, takže si uděláme takovou malou tour. Je tady hrozný bordel, ale ne špína, jenom bordel, takový starý krámy a to, tak se neděste. No, tady je viktoriánská postel, důmyslný noční stoleček ve stylu Art Deco. Tady je, to nepoznám, co to je, nevím, co to je. No, tady vycháží našeho pokoje do jídelny. Tady vidíte kuchyň. Támhle těma dveřma se dá projít na dvoreček a tam vám taky ukážu. To je totiž pořádek a úplně to vybízí k příjemnému posezení. No. Všimněte si toho důmyslného rozmístění nábytku podle Feng Shui. Tady vám ukážu koupelnu. No. Tady je dokonce takový obýváček. Hello. Excuse me. Tady schody nahoru. Ne. Svácí Indové. Já si Indové čuměli na mě, jak kdybych nevím, to bylo. No, to bylo naše patro. A ještě tady a kdyby si mi chtěl po schodech, tak vám ukážu i ostatní, ale my se nechce po schodech nahoru, takže na to prdíme. My už fakt spěcháme, takže... Musíme jet, no. Musíme letět. Takhle vypadá ten náš domeček zvenku. A... Tak, když se otočíte, tak tamhle je vidět stanice metra, doufám, že to je vidět. Je to fakt kousíček. A tady je naše fáro. No. Tak co, jsme připraveni? Já myslím, že jo. Určitě? Jo. Jedem? Jo. Jedem? Jo. Můžeš říct jo, jo, jinak tohle je to bezvadný hlídaný parkování. VIP. VIP? Za $45 na den, jo? Na tohle si v New Yorku dejte pozor, pokud budete autem, tak tady jsou vždycky na kraji ulice cedule a je tam napsaný, v který dny se tam nesmí stát a v který dny jo a podobně, kvůli úklidu. Já vám to ukážu. Tady je třeba pondělí, středa, čtvrtek od 8 do 9.30, že se nesmí tady stát kvůli čištění. Jo. Mimochodem, měli to čistit tady asi před půl hodinkou nebo hodinkou a je tady stejný bordel, jako tady byl včera, jo. Je to... Není to vůbec kvůli čištění, je to kvůli buzeraci, jo. Takže tak. Jinak je to bezpečná čtvrť, kde tady jsme teďka v tom Queens nebo Brooklynu. Ono je to totiž nějak napomezí, tak nevím přesně, jestli tady za tou cestou je Brooklyn a tady za tou cestou Queen. Takže bezpečná čtvrť, můžete si tady v klidu prostě o lampu opřít kolo a ráno ho najdete ve stejném stavu, jako jste ho dovezli. To bylo právě to čištění. No takhle. Nebylo to ještě, že nám neočistili auto, ty vole. Takže jdem.
Takže zase už v autě netradičně. Vysadili jsme rodinku, tak je tady taková trošku pokleslá nálada. Byli jsme v Queensu, byli jsme se podívat na jednom místě, kde se natáčel seriál, nebo úvodní znělka seriálu Dva z Queensu. Mimochodem, tenhle seriál moc doporučujem, protože to je hrozná sranda. Je to sranda, nejsou tam žádný intriky, nic takového, prostě fakt je to jenom prostě sranda, je to o ničem, ale prostě taková pohodička. Jo, je to, my se v tom hrozně vidíme. Já tam vidím hlavně prostě mýho Balua. To je takový můj Dagi. A taky se tam natáčeli Muži v černém. Dva Muži v černém. Takže... Tak bylo takový filmový dopoledne, odpoledne. Tak to jsme vzali čoklíky, Tereska se tam osvěžila ve fontáně. No, špinavé. Jak... Lehli jsme si tam na trávu a trošku jsme zavegetili. Jestli jste viděli Muži v černém, jak na konci ten Šváb. Ne. No, vylízal na takovou věž a mají tam takový talíř a ten talíř prostě tím odletí. Tak akorát stojíme u toho a taky nevím, co to je, to vám určitě řekne Balu. Ale já myslím, že to je nějaká expozice z Expa, světové výstavy. Ale je to teda jako v hrozném stavu, na filmu to vypadalo líp. To je krásná fontána. Yeah. A jo, teče tam voda. Konečně do našeho ráje důchodců na Floridu, do našeho klidu, do našeho teplíčka a pohodičky na venkov. Od tady toho šileného ruchu a toho humbuku a tady to je prostě jako hruza. Fakt jsme z toho normálně vyšťavení. Takže už se fakt těšíme. A tak, něco ještě bys dodal, Balu? Asi ne. No. Takže uvidíme, jestli ještě dneska něco natočíme, nebo ne? Uvidíme se, určitě budeme natáčet i po cestě. Nějaký pikniky nebo něco takového, takže furt nekončíme ještě trip náš. Vzpomněli jsme si, že tady máme ještě nějaký restíky. Tak mám pohledy napsaný. Já mám známky. Malu má známky, takže dáme známky. A musíme najít nějakou něco, kde to pošlem. No. Musí být takhle, pokud chceš posílat pohled, tak musíš nalepit tuhle na čelo. A tuhle to na pohled. Mm-hmm. Forever tady. Mají takový pěkný. No jedna. Já musím je olizovat. Takže tam nebudete mít moji tyho genetickou tu. Tak olizni tam pohled, ať z toho něco mají. A máme tady bonusový čtvrtej. My máme, ty z toho nevíš. My máme tady pro dva fanoušky, co vyhráli. Pak mám pro kamarádku jeden, zdraví Maggie. A čau Megouši. Nazdar Megouši. A pak tady máme jednu takovou
co nás uprosila, že by taky chtěla pohled, tak jsme se... Milovnici New Yorku. Milovnici New Yorku, tak jsme taky koupili pohled a posíláme. Takový a zdravíme, pozdravujeme Peťu Kosteleckou z New Yorku. Čau Peťo. Posíláme New Yorkskou atmosféru. Ty už nechceš další známky? Ne. Mě to zrovna začalo bavit. No tak ano, už to měla. No, takže jsme nachystaní, jdeme najít někde nějakou schránku a šuptám s tím. Šuptám s tím. Tak jsme se konečně vymotali z toho šíleného centra. Našli jsme takový hezký odpočívadlo, máme tady takový altánek, dali jsme si svačinku a já se jdu oblíz, protože permanentně tady mrznu. Jak není 32 stupňů, tak prostě fakt mrznu. A už se těším, až zalomím, protože už teď jsem unavená, tak doufám, že to balu zvládne nějak odřídit. Jo, já to taky zalomím a probudíme se až v Miami. No, to je v pohodě. Takže vjedem, co ujedem, to ujedem. Někde to zalomíme, nevíme kde. Úplně stejně jak na začátku. Pohodička. A necháme to proběhnout. No. A to bude pro dnešek asi všechno. Dneska to už asi moc nenatočíme. A my se s váma loučíme. No loučíme. Ale ještě ne úplně, protože s náma budete určitě u cesty zpátky. U všeho. A to se nám určitě zase něco přihodí. Doufám, že doma je příjemnýho. Nic nepřivoláme žádný katastrofy. Jo. No. Tak jo, tak čau. Čau.